Vstřelit gol Spartě a rozhodnout tak úvodní zápas Generali Česká kapu, to přidá na zdravém sebevědomí. Autor zmíněné branky Ondřej Bláha se už ale s týmem přepnul na čtvrteční domácí klání s Českými Budějovicemi. Co od nich čeká? Ondro, po zápase se Spartou hned zápas s Budějovicemi, jak se ti do toho půjde, jak se ti spalo po vítězném gólu nad Spartou? Tak spalo se určitě dobře. Ale to nic neznamená, je to začátek turnaje, máme dobrý 3 body do tabulky a musíme na ně vlítnout stejně jako na Spartu. Ne? Gól dal i brácha, tomu se na Spartě daří, tak byla doma nějaká oslava, nebo to bylo tak rychlý, nebo ten program je teď tak našťouchaný, že na to ani nebyl čas? Nebyl na to čas, hlavně Štěpán už u nás nebydlí, ten má tady byt nakladně, takže žádná oslava nějaká nebyla. Že jsme si jenom pogratulovali a šli jsme zase po svých. Co čekáš od Budějovic? Oni hodně posílili na extraligu, asi to bude hodně nepříjemný soupeř, ale zase vám možná pomůže nějaká psychická spruha po tom vítězství nad silnou Spartou. Já si myslím, že určitě nám to pomůže, ale Budějovice byly vždycky nepříjemný soupeř, už to předváděli v první lize, takže to bude velice těžký soupeř a musíme do toho jít naplno, stejně jako proti Spartě. Co se vzájemných duelů týče, Kladno se s Budějovicemi naposledy utkalo v baráži o extraligu 19. dubna 2019 a vyhrálo 4-2. Jediným kladenským střelcem byl tehdy Jaromír Jágr a Rytíři tak mohli slavit postup do extraligy, ve které je ale právě České Budějovice po uplynulé sezóně vystřídali. Tradiční klub vede jedna z historicky nejznámějších osobností, Václav Prospal. V kádru je celá řada zajímavých jmen a jednou z největších hvězd je nepochybně brankář Marek Čiliak. Pro kladenské fanoušky je jistě známým jménem na soupisce Roman Přikryl. Tvořivý útočník hrával 2 sezony za Kladno.